TV. Ahoj, tady Zuzu TV, dneska jsem tady s tátou. A dneska tady máme, a to dlouho Zuzanka očekávala, nebo dlouho se na to těšila. Zuzi, co máme tady dneska? Fidgetky! Fidget Toys Challenge. No ale Zuzi, aby to neměla tak jednoduchý, tak dneska budete mít s tátou poklopy. Já teda úplně nevím, jestli tátu zajímají fidgetky, jo? Hrozně, úplně jsem fanda number one fidgetek. Ale jeden z vás vždycky bude mít pod tím poklopem nějakou fakt super extra fidgetku, pěknou. A jeden z vás tam vždycky budete mít takovou fidgetku, kterou si asi nikdo z vás nepřeje. No ale to se k tomu dostaneme, jo? A pokud Zuzanko bude mít pod poklopem tu fidgetku táta, no tak prostě tvoje nebude. Tak si ji nechám já. A budeme to dneska teda dělat zase tak, že vždycky jeden se po ten poklop koukne, na kom bude řada, a podle reakce ten druhý teda usoudí, jestli se to vymění nebo ne, aby to bylo teda víc napínavý. A tato, co ty s těma fidgetkama teda pak budeš dělat, když nějaký vyhraješ? Hele, úplně hned je vemu a hodím je do koše. Takže jdeme na první kolo. Pokud se vám naše dnešní video bude líbit, tak nám samozřejmě dejte like a taky odběr a stále merče můžete sehnat na www.zuzutv.cz, to už to říkám správně, Zuzi? Jo. Můžete si tam koupit trička, náramky, klíčenky, popsokety, čiltovky a vaky. Jo. A fidgetky. Fidgetky tam nemáme, ale jo, to by bylo hezký mít fidget toy Zuzu TV. Popitku Zuzu TV. Tak tam se zatím nejsme ještě, ale třeba kdo ví, Zuzi. Jdeme na první kolo a nejdřív si pak zase musíte střihnout, kdo bude začínat. A ten, kdo v tom stříhání vyhraje, ten bude asi teda první koukat pod poklop, že? Táta první kouká pod poklop. Tak zavřít oči a tam jdu něco dát. Tak Zuzanka má úplně užmoulaný oči, jak si je držela, aby nekoukala, co tam dávám. To taky. No a Zuzi, tak ty si ale ty oči ještě jednou zavři. A táto, ty se teda můžeš podívat pod poklop. Tak Zuzi, můžeš. Já si to nechám. Nechaj si to? 3, 2, 1. To je to. Je ale krásná fidgetka moje. Dobře, fidgetka, můžeš si roušku natahovat. A táta tam má skvišíka hamburgříka. Skvišík, krásný hamburgřík. No takže táto, hamburger je tvoj. Já si vedám jako podložku pod motorku. Ten je dobrý. No nebo když mi za něj něco nabídneš, tak já ti ho potom něco změním. No, thank you. Tak Zuzi, jdeme na druhý kolo, třeba budeš úspěšnější, jo? A máme tady kolo číslo 2 a koukám se já pod poklop. Takže tatínku, ty si pěkně takhle otoč hlavičku. Můžeš. Co to za obličej? To je jak zaražený prd. To je takovej ten výraz, prosím, neměň mi to. Já bych si to strašně chtěla nechat. Ale já ti to nechám. Takže táto tam má krásnou skrančítku, můžeš si fidgetkovat, táto. A Zuzi, co to máš? Já to mám vele. Ale oni existují ještě ananas, hruška, nevím, tady nějaká malina, prostě víc jich je, jo. Ale Zuzanka má lilek. Jo, Zuzanka mi tady říká, že to má být lilek jako tučňák. Tak takovejhle skvíší. Zuzanko, co to je skvíší bol vlastně, vy? To je stres. Stres bol, tak hop. Tak Zuzi, první fidgetka je tvoje. A jdeme na kolo číslo? 3. Tady máme tady kolo číslo 3. A koukám se tomu za pokolo. Můžeš. Já si to nechám. Co? Jak jste to sehnali? No to je popit a dá se to rozložit, Zuzi. Za to máš, za to ty. Je, to je ale hezká fidgetka. No, tak ty máš fidgetku takovouhle, měla i moje babička.
To je maličkatý. To se dá celý rozložit. Tady to mami strašně přála. Ty hele, koukej. No. Moje. No, takže to se takhle skládá do toho hudy. Je to vlastně i taková logická potom hra, protože to tam musíš naskládat tak, aby se ti tam vešly všechny kousky. Tak já to zkusím. No táto, tady s tím si hrála moje babička, to byla fidžitka mojí babičky, no. Ta vždycky práskala tady tu bublinkovou folii. Takže Zuzi, já doufám, že se ti to pak podaří složit tak, aby se ti to tam všechno vešlo. A máme tady kolo číslo 4. A kouká pod poklop? Já. Tak můžeš. Táto, nekoukej. Já. Tak můžeš, táto. To měním. Ukáž. Vyměnit. Vyměnit. To byla asi nějaká blbina. Ty málo. Zuzi, tak si zafidžitkuj. Yeah. Mega bol. A Zuzanko, to je nějaký mega mega bol. A je tady další fidget kolo a vybírá si, nebo takhle, pod poklop kouká? Pod poklop kouká táta. Tak můžeš, Zuzi. Já to nechám. Je to jasný, jo. To si... Vyměníš, vyměníš. Já to si prodám. Vyměníš, vyměníš. Uděláme aukci. Zuzi, a co jsi tam měla vůbec? Na cupcake takovou. Tady popituju. Přemýšlím, co mi na to dáš. Přemýšlím, co mi na to dáš. Zuzi, ty si popitkuj tady to a hol, táta si bude popitkovat tohle. Já vám to ještě takhle ukážu zblízka. Je to hezký popit. Takhle vypadá a my jdeme na další kolo. Tak máme tady už, já nevím, kolikátý kolo. Šestý. A teď je na řadě Zuzanka, tak Zuzi, můžeš? Zase ten samý obličej. To je takový poker face, tak co táto? No, ale já to měním. No, nechci to. Fakt, máš to nechat. Jo. Opravdu. Jo, tak já si to měním. Ne, nechci to! 3, 2, 1, teď! Yeah. Zuzi, to si můžeš roztahovat, brčko. To je super fidžitka. No, vidíš to. A co tam máš ty teda tam? Já to mám půl. Velký půl. Ale hezký, sklišíkový. Ale jak se krásně na nás směje. Takže takovýhle skvišík krásný. I have a kaka, I have a poo. Já si myslím, že teď docela válej nějak. Ale potom se po videu se potom nějak domluvíme. Kolo číslo? 6 to bylo. Takže teď bude. Takže jdeme na kolo číslo? 7. Tak ještě nás několik kolo čeká a tohle je 7. A pak tady mám ještě, koukám, 4 další fidgetky, jo. Takže teď se kouká táta, no. Se kouká táta. Můžeš. To nechám. Tak jo. Zuzanka tam má formičku takovou silikonovou na puding. A táta má nanukovou popitku. Já se omlouvám, ale... Táto, ty máš štěstí. Já to nedělám stále, ale to je od té doby, co jsem našel 4 lístek. Jo, tak já mám štěstí. Prostě pořád štěstí, je to hezký nanuk. Je to na nok, tak si to aspoň vyzkoušej. Zuzanko, ale to na ten puding, to je taky taková popitka, ne? To je silikonová forma na puding, no. Takže jdeme na další kolo. A kouká se teda? Zuzanko. Tak šup.
tak nejde to mračení. Ale... Já si myslím, že máš jako hroznou radost, že to tam máš a nepřála bys, abych ti to měnil. Ale na druhou stranu si myslím, že mi lžeš, takže já se to nechám. Zuzu TV náramek a ten si můžeš fidgetkovat. To je i spinner. Dobrá, ale hodím. To je obří fidget spinner, ale je to i... Simple Dimple. Simple Dimple. Ale... Dva v jednom. Tak za co mi to vidíš? Za náramek. Ale jako je to krásný Simple Dimple a plus je to spinner, tam to ten spinner. A jo, to je spinner. Jo. No, to je spinner. To je jako obří spinner, no. Ne, to je moje. Tak ty mi to nepůjčíš a mě to všechno kradeš, jo. A kdybyste zase chtěli někdo napsat do komentářů, že je Zuzanka rozmazlená, tak není. Není. Takže Zuzi, takhle to ještě nemáš takovýhle spinner a takovýhle Simple Dimple. Tak to je, myslím si, že Dimple Digits. Do komentářů jste nám psali, kde má kolik fidgetek. Nějaká holčička tam napsala, že má 124 fidgetek. Tak tam ještě nejsme to si... No, takže 124 Zuzanka teda nemá. Ale jdeme na další kolo a dneska se jí to teda jako dost rozšíří, ta sbírka. Takže zavří oči. Ale máme teda ještě potom dvě fidgetky v tašce, takže to je vlastně takový předposlední kolo. A kouká pod poklop táta. Ty se mám učit. Já to nechám. To byl táto chabej pokus teda. A táta má teda takovouhle země kouli, ono je to jedlý. Já to ani nechci. Já to taky já to taky nechci, ale nedám ti to. Já to nechám na potom. A Zuzi, co ty jsi tam měla? To se takhle rastuje. No. Jo. To je takový želé, vi? A ukáž, co tam máš hranolky krásného squishíka fries. Squishy fries? Squishy fries, je to nějaký od squishy. Takhle vypadá ten obal. A kdybyste se ptali, kde jsme to všechno koupili, tak jsme to prostě koupili na různých e-shopech, jo? Takže já prostě teď přesně nevím. Ale pokud byste si pak třeba psali, tak vám to dáme třeba do odkazu, do popisku. Takže jdeme na další kolo, Zuzanka ze Žvejka země kouly. Já se tady squishíkuju. Táta si squishíkuje v hranolky, takže... Já jsem mu to vyměnila, já jsem mu to sněla. Teď si to ráda vyměnila a my jdeme na před... A my jdeme na předposlední kolo, já musím říct, že i babička minule si tady popitkovala. Jo. Takže my si tady takhle antistresíkujeme, no, se Zuzankou. Jdeme na předposlední kolo. A Zuzanka kouká pod poklop, tak Zuzi, zkus ten tvůj poker face zase. Co to je? Já to stejně nemůžeš tady to absolutně poznat, si myslím. Čtyři brady. Tak co myslíš, že to smutný nebo veselý obličej? Co to měním? No nekecej! 3, 2, 1, teď! Tak tam co to máš? Máš tam pastelky René, tebe občas pálí žá, takže to by se vlastně... Už ne. No, takže to by se hoděj, ne? Jo. A Zuzi, co tam máš ty? Popit, popit, popit! To tvrdí hodně. To je hodně tvrdý. A to je na noh, tak jednou už jsem je na konci. Ne, to je pitíčko. No to je jako nějaký summer koktejl. No, to je koktejl. Ne, to je od Charlie dáme jídlo. Jo, Charlie dáme jídlo, jo. Ta má takovýhle popitky. Jo, to má takovýhle shakey. Jo, ona to má vlastně v tom znaku, viď? Má i merch s tím, jo. Dunkin Donuts. Ona je nějak zastupuje, nebo je jich tváří Dunkin Donuts. Ale ona má, i pití, no, i pití, jasný. Takže Zuzi, jdeme na poslední kolo a pak mi musíš říct, která fidgetka je nejlepší pro tebe, jo? Zatím, no pak si rozdělíme ty, který jsou naše a ty, který jsou tvoje. Zatím si to rozmýšlej, jo? Takže poslední kolo a kouká se táta. Zuzi, držím ti palce. Já si to nechám. Dobrý, to je krásná fidgetka. Nebo si to vzniš hned na auto. No, já si to jako využiju. Takže máš tam houbičku, že jo, na nádobí. A Zuzanka tam má obří squeezeball. Das Schlimmibals, ja. Der Schlimmibals, ja. Ono je to nějaký tam napsaný, asi je to z Německa.
No. Ne, splet zvon. Splet? Splash? Splet. Takže to je takový obří bol, nějaký sklíz, nevíme. No a táta nám umeje tady ty poklopy, no, zatím. Zuzi, jaká je nejlepší ta fidgetka? Jdeme je srovnat a řekneš mi, jo? No oni se tam nějak lepí k sobě, Zuzi. Takže dnešní Fidget Toys Challenge máme za sebou, doufáme, že se vám líbila. Pokud jo, tak jak jsme řekli, dejte nám like, odběr. Děkujeme za ty odběry, protože my jsme měli před 80 tisícema a poprosili jsme o 6 posledních do těch 80 tisíc a narostlo to tak, že už máme skoro 81 tisíc. Takže my vám moc děkujeme, mějte se krásně, těšte se na challenge teď s Maruškou. Určitě bude něco i s Nelinkou. A napište nám do komentářů, jaký fidgetky máte vy. Jestli máte nejradši popitky, nebo stressbally, nebo skvíšíky. No prostě s čím si teďka aktuálně hrajete? My máme asi nejvíc rádi popitky. A Zuzi, já jsem teď zvědavá, jestli dáš dohromady ty puclíky tady. Jo, já jedu skládat. Tak jo, ale nejdřív se rozloučíme. Oh.